No, hokej, to je naše. Tak, Rausi, historický den pro lotyšský hokej, jak to prožíváte? Nevím, no, to historický den, rok, já bych řekl pro Lotyšsko a myslím dekáde ještě, no, pro, to je to vyhrát, dostat nějaký medálu pro nás, to je, nevím. Ještě nějaký sport, basketbal, futbal, hokej, nedostal ani nějaký medály a ten bronzový medál pro nás je to něco velký a uvidíme, co tam v Rize zítra bude, protože ten lidi bude emocí na horu. No. Američané ten zápas jednu chvíli obrátili na 3-2, tak věřili jste, že to ještě zvládnete? Věřili, protože oni, nevím, co, proč oni nehráli ten hokej a dali nám prostor a my to jezdili. Neměl co ztrátit a jezdili nahoru, dali ten střely, měli agresivně, protože neměl co ztrátit tam a dali ten gól a potom už 50 na 50, oni nebo nás. No. V tom prodloužení, když padla ta branka, jaké to byly pocity na té střídačce? Já už to viděl trochu předtím, nějaký 10 třetiny, protože my to potřebujeme. Americe, oni už měli medály nějaký a my to ne, ještě ne. A my, já už včera v zápase proti Kanadu všichni Kanaděnem řekl to, vy to nepotřebujete, my to potřebujeme. No a tak dneska taky byl, no. My to pro celý Lotyšsko potřebujeme, ten medály a dostali a super. Na závěr, jak to chystáte oslavit? Uvidíme. Ještě, takový situaci ještě nebyl. Zítra máme paráde. Právě, jo, paráde Lotyšsko. Letadlo máme v 11 od Tampere, potom nevím, zítra můžu být nebudu doma, že ještě neví to. Celý týden může být, no. Někde v Česku, jestli pátek budu někde v Praze nebo v Zlíně, tak uvidíte mě. Čau.